Starostou je od roku 2006 a patří k těm starostům, kteří vyhrávají volby s nejvyšším výsledkem v Praze. Jeho městská část má už téměř 7 000 obyvatel. Naším dnešním hostem na palubě je starosta Kbel Pavel Žďárský. Dobrý den. Dobrý den. Co musí starosta mít, aby opakovaně měl tak vysoký výsledek ve volbách a udržel si ho? No, nevím, co musí mít, ale musí hodně pracovat, no, takže, ale máte pravdu, musí mít tým lidí, který okolo něj prostě maká stejně minimálně jako on, který může věřit, hlavně v oblasti toho, že když něco uloží nebo na něčem se tým dohodne, třeba při operativce, takže to může fungovat, pak může dojít jedný kontrole, dá se to, ta záležitost dál sledovat, ale už by to mělo vypustit z hlavy a starat se o to místo starostové nebo další lidi, úředníci. Já mám takovou filozofii, že třeba vůči těm společenským organizacím, který se vždycky roje jak houby po dešti, když se někomu někdy daří a líbí, tak by měl být klíčníkem. Měl by otevírat to, co oni potřebují, to znamená, o čemu jsou to prostory, dotace, a dál už měli fungovat sami o sobě a stejně to platí pro ten tým. Takže dobrý tým lidí, příjemný lidi okolo sebe, kteří jsou nadšený k práci. Ten váš tým je stabilní? Ten můj tým je stabilní už minimálně 15 let. A nemyslíte si, že to je nějak moc lidí. Tu radnici řídíme de facto ve třech až ve čtyřech. Ale samozřejmě vedoucí odboru, to jsou lidi, kteří tam třeba nejsou tak dlouho. A když říkám nejsou tak dlouho, tak myslím 5 let. Ale taky jsme do toho pustili spoustu mladých lidí, kteří začínali jako normální referent a najednou během okamžiku se stali vedoucími odboru. A máme asi teda štěstí, že se nám to vždycky povedlo, no, že ty lidi nesklamali. Vy jste odešel z velké strany a naposledy jste kandidoval za hnutí Kbely, náš domov. Jaký je to domov? Tak, myslíte tu kandidující stranu, nebo myslím Kbely. Kbely. Tak, že to takové heslo, že Kbely jsou náš domov, to platí samozřejmě i pro mě a navazuje to na to, co jsem řekl před chvílí. My všichni, já, místostarosta, paní místostarostka Šestáková a tedy pan místostarosta inženýr Olmer, všichni ve Kbelích bydlíme takzvaně v dochodové vzdálenosti. Všichni jsme ze Kbel vzešli, takže my se k tomu chováme jako k svému. Jo? I když já musím říct, že já se chovám ke svému daleko hůř než ke Kbelům, ale to už je tak jenom kuriozita. A takže vám na tom záleží. Ono to není opravdu v našem případě fráze. My v těch Kbelích žijeme a dcera mi řekla, že by ze Kbel nikdy neodešla. No a to je asi to, co, když vám řeknu vlastní dítě, je prostě to, na co se ptáte. Jaký je to domov? Jsme místo pro život, nejsme místo tak jako pro obchod nebo místo pro velké podnikání. Lidi k nám přijíždějí a my se děláme všechno o to, až se vrací třeba z centra, z toho denního stresu a přijdou okolo toho historického majáku, tak aby to z nich spadlo a děláme různé akce a věci, aby se odpočinuli. Vám ve Kbelích velmi dobře funguje ten komunitní život, je to tak? Je to pravda, přesně jak říkáte, funguje. Setkáváme se s různýma vrstvami obyvatel, které se právě shromažďují okolo spolků, protože dneska jediným zákonným způsobem, jak se shromažďovat i v určité organizaci je spolek, a těch je tam opravdu celá řada. S jakým třeba projektem vás vaši obyvatelé překvapili? Víte, to jsou malý nebo větší projekty, které my dáváme do nějakého zásobníku. My jsme třeba museli ustoupit od vybudování velké knihovny jenom díky tomu demografickému vývoji v rámci školství. Museli jsme se pustit do daleko rozsáhlejšího projektu školy, ale třeba lesní cestička, že jo, která teďka bojovala o život. A hledali jsme prostory, až padl ten spásný nápad. Pro Boha, máme tam ve svém území lesy hlavního města Prahy, obrovský prostor. A pan místostarosta se řekl, co tam koupit nějakou maringotku nebo přívěs a umístit ji přímo do té přírody.
a paní u nás seděla a najednou se úplně celá rozzářila. No ten projekt je hotový, funguje to úžasně, oni nemusí nikam docházet. Zrovna dneska mám schůzku s šéfem této organizace, takže pořád nás tam zvou, ale my potřebujeme nejdřív tu školu dorazit, abyste si mohla uvolnit ten časový a rozumový prostor. Tak to je třeba jeden z těch menších projektů, ale zabírá obrovské, nabaluje to další lidi. No. Teď jsou velkým tématem pražské stavební předpisy. Jaký vy na to máte názor, na tenhle problém? Víte, pražské stavební předpisy jsou něco jako socialismus. A to i v té celkové fázi, jak strhávají na sebe výkonnou moc o tom, co se kde bude stavět, do velice úzkého spektra lidí. To spektrum těch lidí se nazvalo, nebo nazval pan primátor Hudeček, institutem. To je velice zajímavé, protože vždycky v tom prvním slově vám to má ukázat, co to je. Teďka vám to záměrně neukazuje, co to je. A tak to je z jejich strany naprostá uniformita Prahy. No a ty největší závary, ty prostě znáte, který zajímají obyvatele, a nevím, plot 1,20 m vysoký okolo domů, to vám přeskočí každý pes, pokouše vám dítě, zloděj nemusí být žádný atlet, ten se překulí, že jo. Potom obrovské uvolnění povinnosti investora umisťovat auta pod zem. On jich tam bude moct umisťovat daleko méně. Takže když někdo říká, že se vychází na ruku investorům, ty investoři ušetří stovky milionů, v Praze miliardy, ale samozřejmě to ohrozí ten chod nahoře. My jsme k tomu měli setkání starostů, které hostila Praha 9 a ten dokument je k dispozici, já vám když tak poštu, protože to by bylo samostatné téma, samostatný bod. A ještě se vrátím k tomu socialismu. My jsme došli k názoru jako starostové, že právě socialismus je, nebo já říkám, socialismus je nereformovatelný. Nedá se nijak upravovat. Tak stejný je tento návrh stavebních předpisů. Tam, ta filozofie, ten duch toho je už postaven špatně. My vám tady ukazujeme něco, aby jsme o té Praze rozhodovali my. A my říkáme bez městských částí. Byste neměli o čem rozhodovat. A jestli má o něčem někdo rozhodovat, tak je to městská část. A vy byste to měli akorát shromažďovat a dávat do tabulek. A to je ten zásadní spor. Vy sám jste byl v zastupitelstvu hlavního města Prahy. Nechybí vám to? Nechtěl byste se tam vrátit? A tak víte, někdy, když se setkám s věcma, které už byly dvakrát řešený a ty lidi to v té dnešní reprezentaci třeba neví a já už si dokážu spočítat z těch zkušeností, jak to dopadne, tak někdy bych rád do toho zasáhl. Ale zase si vzpomínám, jak jsme byli my takový ty nepříjemný, když někdo do toho chtěl zasáhnout, kdo byl dřív, takže se tomu vyhýbám. Vyhýbám, myslím si, že mi to ani moc nechybí, protože se mi strašně uvolnil možnost toho času věnovat se dál k Belům a takže samozřejmě pro starostu je ideální, když může řídit věc od sebe. Jak jste se vlastně dostal do zastupitelstva té velké Prahy z malé městské části? Tak tenkrát to byla otázka ODS, byla to otázka primárních voleb, byla to otázka toho, s jakým plánem, kdo se představí. Musím říct, že tenkrát skutečně probíhaly primární volby, že se sešlo několik kandidátů a od těch nejnižších stupňů se to volilo. Takže asi takhle, no. Já to trochu odlehčím, pane starosto, co vy rád děláte ve volném čase? Jak se rád odreagujete od starostování? A tak jako mojí velkou láskou jsou motocykly, já mám dvě velké motorky a jednu tu malou takhle pro ten pohyb po té Praze. A od roku 2003 jsem prostě harlejář, štěle mi duší, jsem došel k tomu názoru. A mám tedy motorku Electro Glide Classic, takže to je opravdu, když někam přijedu, tak říkají, ty jsi přijel se s tím autobusem, jo. Elektra je elektra a na to, když sednete, strčíte tam CDčko kabátu,
je takovýhle počasí, tak to vám jdou ty starosti úplně pryč. Já vám děkuji. Naším dnešním hostem na palubě byl starosta, kterého můžeme potkat i na motorce, Pavel Žďárský.